Oggi! Levi! Bas! Oggi! Levi! Bas! Oggi! Levi! Bas! Levi! Bas! Oggi! Levi! Hey!
Já jsem to
chodit, budu tam tady strkat. No, já jsem to viděla. A ten kontrolák se zastaví, tyjo. Co? Skáču jak laňka. Tak si udělej díru u toho. Tady mi udělejte díru. Tak jak je Herter plus vede Pavla, ne? Teď jde. Ne, Pavla nejde, já začnu. Zkus. Ty tam je to trochu píš. Dostal by się
Musím zkontrolovat Briarda. Tak to dělá líp. No. Já jsem měla být v 10.30. Já jsem měla být. Počít jsem měla být v 9.30 jsem měla být. Já nevím. Já budu v tom největším radě. Zase takový, že prostě nečekal. Co nám sutradan tu. Thank you.
Zabudowa.
Ale ona neměla plenty a neměla přítání. Ona ji neměla plenty. První oběhla, druhá jenom nakoupila, vrátila se. A třetí. Takže ji neměla. Třetí neoběhla, už nedoběhla. Šla na přímo za něco, neštěkala a přiřadila se. Až byla v určité vzdálenosti, tak začala štěkat. Jenom koukala, koukala. Tohle je ten postavení, co neměl ty stopy, ne? Pepe, here! No to Pavla, jestli tam nebylo víc, co neměli stopy, takže trošku pletlo. Pepe, here! Pepe, here! Přijdeš na všechno, až lidi. Vlastně tam byla, tak ona... Měla do toho nakrknout. Vždycky do toho čumím do těch papírů. Zápisu, že by to mělo být pevnější a plnější. Aha. Jediný, co měla excelent, byly doprovody. A kolik máš Já myslím, že tomu hledat se nemůžu.
tam jsou ty body na tom na těchlem, tak to se taky měnilo. 10, 15, ne, plenty už jsou za 5. Plenty jsou za 5. To se to změnilo a 15 štěká, po trojce jsou za 10. Ne, ne. To se měnilo. Protože jsme říkali, že na dvojce jsou za 5, na jednice jsou za 5, ale na trojce jsou za 10. Ona to má zmáknutý, já školení na to. Tak nám právě ty dvojí zvláště, ještě právě jsme říkali, no tak furt děláme ty plenty, to je bodu, a teď nám to ubrali, že jako byl těch 5, že to přidali na 15 vyštěkání, že? Ubrali 5 bodů akorát, aby dali na vyštěkání, tak ubrali 5 bodů akorát na tom. Jo, Thank you.
Thank you.
přijet s tím Ačkem. Thank you.
Pojďte! Thank you.
jednotlivé mezi zapsil,